budeš pod vodou, se nepůjdeš vidět. Ten tvůj ksík moc dobrý. Ale celá bába bobe. Už ale to je blízko. Pojď dál. No. No. To už nejde. Ale já to možná udělám. Nebylo, veď, ty vole. No. Luka, já zkusím to. Tady jsou ryby, Karin. Co to bylo taková poloviční? Tak, teď to dám, ale že hodně. Pojď! Jo, ale nedal se to, ukaž já teď. A buď takhle a já ho hodím popředu. Tam. Neboj se, Dál. Karno, ale dostaneš pokutu za to, víš o tom. Jak jako? dělej, můžu poslat. Tam na mě, viď? Tam na mě, Tam na mě. Máte si pásku.